Tak mně se zdá, že ten rozpočet na příští rok je nadhodnocený hlavně v oblasti příjmů a myslím si, že by měl taky být korigovaný v oblasti výdajů, tak jako o 10 nebo 15%, myslím si, že to je příliš. A potom se nám ještě jako nelíbí, že některé položky naopak jako vzrostly, například částka, která se počítá na právní služby. Takže se nám zdá, že ten rozpočet není dobře úplně udělaný a že to má jako rezervy. A sestavení rozpočtu na příští rok budeme dneska odhlasovávat a já doufám, že vše dopadne dobře. Udělali jsme maximum možného, když to zjednoduším, tak příjmy, celkové příjmy jsme odhadli na 2 miliardy 100, celkové výdaje na 2 miliardy 200, saldo 121 milionů, které budeme krýt volnými prostředky minulých let. Musím říct, že nám letos velice pomohl příspěvek od vlády na jednoho občana 1250 korun a ten celkem činil 116 milionů. To nám ve financování velice pomohlo. My jsme o rozpočtu hodně diskutovali ve finančním výboru, tam se to probíralo na dvou setkáních tohoto výboru. Diskuze byla bouřlivá a hlavně nám šlo o to, že se nám zdá, že město mohlo nebo vedení města mohlo předložit větší úspory obecně v celém rozpočtu. Zdá se nám jako opozici, že na tom rozpočtu se projevuje nechuť snižovat náklady, že prostě se jede dál, jako kdyby se nechumelilo, jako kdyby tady nebyla žádná covidová krize. Na druhou stranu si myslím, že ten rozpočet je sestaven celkem kvalitně na základě toho, co víme. To znamená, my se ještě nemůžeme pořád opřít o stát, o informace od státu a v březnu zhruba se bude projednávat rozpočtová změna, takže lepší než poslat město do rozpočtového provizoria, tak je tenhle ten rozpočet podpořit a pak na základě informací, které snad už budou v té době, tak udělat jednotlivé změny. Máme nástroje jako opozice, jak případně uhlídat úspory, ale to je otázka budoucnosti. Tak já si myslím, že odhad příjmů je proveden konzervativně. Výdaje nám vycházejí z toho, jak máme plánováno, to znamená, já za sebe jsem přesvědčen, že rozpočet byl sestaven zodpovědně. My jsme se podíleli na tom rozpočtu, takže samozřejmě z toho titulu ho podpoříme, i když jsme teďka, dá se říct, opozici, ale ten rozpočet si myslím, že byl sestaven jako takový rozumný kompromis, takže myslíme si, že tady není moc co řešit. Ty rozpočty vypadají poměrně hodně let, už hodně podobně, takže bohužel nedá se tady dělat nějaký zázraky s tím, vlastně, jak vypadá finanční situace města a kolik je před náma různých investic a různých výdajů, takže myslím si, že v tomto směru asi se povedlo ten rozpočet sestavit rozumně. Za nás tam bude podpora. Hovoří se mi o tom špatně, protože jsem přesvědčen o tom, že rozpočet po stránce příjmové je příliš optimistický, je nadhodnocen, speciálně předpokládaný výnosy z výběru z daní od závislé činnosti od fyzických osob, kde se dokonce počítá oproti roku 2020 nárůst a není reflektováno na to, že se připravuje zrušení superhrubé mzdy a úpravu daňových odvodů u fyzických osob závislé činnosti, který bude mít negativní dopad v řádech desítek milionů i na město Hradec Králové. Je nadhodnocena i stránka příjmová po stránce výnosu městského majetku, kde v letošním roce díky koronaviru jsme odpouštěli nájmy a protože to vypadá, že tyto problémy budou i v příštím roce, takže nepředpokládám, že by se vybralo to, co se vybralo v roce 2018 a 2019, natož aby se vybralo víc. Takže rozpočet je pro nás nedůvěryhodný, myslíme si, že s ním budou velké problémy, speciálně na ty příjmové stránce a tudíž rozpočet nepodpoříme. Tak u sestavení rozpočtu mě překvapilo to, že přestože již v době projednávání ve finančním výboru 2. prosince byl znám výsledek ve sněmovně, jak dopadl návrh rozpočtu, že ani v důvodové zprávě, ani v nějakých aktualizacích není stručně uveden souhrn rizik a možných řešení kvůli dopadu do rozpočtu města snížením příjmů.